Provizorní lávka mezi Císařským ostrovem a Trojou bude dražší, než se původně plánovalo. Dojde k navýšení odhadnutých investičních nákladů o 30 milionů na 90 milionů korun. Je to vzhledem k tomu, že zapracováváme ještě změny, co se týkají projektu Divoká Vltava, což takže proběhnou vlastně úpravy toho koryta té řeky. Víme, že je to potřebné, ta trojská lávka. Na druhou stranu prvně to bylo 30 milionů za trojskou lávku, pak to bylo 60 milionů a dneska nová koalice přichází s 90 miliony. Náklady na provizorní lávku se navýší i kvůli nestabilnímu podloží. Musí být zesíleny základy a pilíře té plánované lávky a v neposlední řadě je to též vlastně rozšíření té lávky o půl metru z 3,5 metru na 4 metry. Právě rozšíření lávky o půl metru byla jedna z podmínek, aby se stavbou souhlasil dopravní odbor Prahy 7. Ten chtěl tuto změnu kvůli velkému množství pěších a cyklistů pohybujících se po lávce, ale také proto, aby po ní mohly jezdit vozidla rychlé záchranné služby. Lávka by podle radních měla být dokončena na konci roku 2019. To se ale podle opozičních zastupitelů nemusí stihnout. Tak by se mohlo začít realizovat koncem příštího roku nebo na podzim příštího roku, ale to je jenom v případě, že výběrové řízení projde hladce, že se nebude nikdo odvolávat a tak dále. Životnost provizorní lávky by měla být 30 let. V budoucnu chce Praha vypsat architektonickou soutěž na finální podobu lávky. Ta by měla být široká 6 až 7 metrů. Lukáš Kubát, Televize Praha.